Takže dámy a pánové, zdraví vás Dejko.cz, u dnešního videa nacházíme se ve hře World Thunder. World Thunder je náhražka všech tří her od World Gaming, což je World of Tanks, World of Planets a World of Battleship, nebo jak se to jmenuje? Ne, to bylo v blbosti, ale rozhodně tahle hra si zaslouží velkou pozornost, protože jestli dole dobře čtete, můžeme lítat za letectvo, neboli hrát za armádu, která ještě není zatím dostupná, a potom za loďstvo, což znamená, abyste pochopili, že v jedné bitvě, v jedné mapě se prostě sejdou tři tyto armády, což znamená, že to bude epický a rozhodně si to zaslouží hrát aspoň jednu hru od nás. Teda, nebudu se tady vytahovat, ale docela mi to jde s těma letadlama, uvidíme, jak to bude s tankama. Rozhodně tanky by měly být 17. listopadu. A ukážu vám, jak to vlastně vypadá. jak to zatím vypadá, když si proletíte jenom v letadle. Chtěl bych jenom říct, že oproti debilnímu World of Tanks a World of Planets, toho, co to nemá HPčka. Ha! Samozřejmě, že ovšem, že když vás někdo trefí do křídla, tak umřete. Nebo jsou tady i takový ty trolský smrti, že prostě někdo za vámi letí a na jednu ránu umřete jenom kvůli tomu, že vás trefí do kabiny. Prostě někdy se to stane. Máte takový pech. Ale někdy taky se to štěstí obrátí na vás a můžete třeba za jednu bitvu zabít třeba 10 hráčů, což je podle mě hodně dobrý. A nebudu moc teda rozprávat tady o tom, jaký to je, dokud to neuvidíte. Samozřejmě přemýšlím, jestli mám letět za rusáky, to je šestý level. Což je, že můžete mít level 6 těch letadel a oni se vám odemknou šestkový letadla. Samozřejmě nemusíte mít šestkový, můžete mít pětkový a takový. Ale prostě odemykají se vám těma levelama další technologický strom. L5. Asi poletím za Anglány, což je mnohem těžší, a dneska jsem za ně neletěl, tak proč ne? Dobře, tak dám teda bitvu, jinak je to pro nekonečné množství, myslím, že, no ne pro to nekonečné, myslím, že to je pro 5 hráčů, jakoby, že můžou být v jedné letce, což je opravdu pěkný. Oproti World of Tanks, kde musíte mít jenom 3, pokud nemáte, pokud nejste ochotní za to utrácet 1000 korun ročně a vyhazovat tak okna z peníze oknama. A nevím, jak je to z World of Planets, ale prostě to je dvakrát lepší. Můžeme se na to podívat. Ovšem to tu hru nehraju sám. Je hodně lidí, kdo hraje tu hru. Jako z mých přátel, což je můj někdo, pak je další můj někdo, a pak je to další někdo, koho neznám. Pak další a další lidi, což je pěkný, když se koukneme tady to má v přátelích. Připojování do bitvy, super. V režimu na... Jasně, takže se budeme bojovat. O letišti budeme bojovat, letiště. To jsou nové mapy a ty vůbec neznám, což je zajímavější, takže... Dámy a pánové, vítejte do World Thunder. Sadíme nad letiště, což je naše úkol, nevěřím. Tom pitomečku je před námi. No tak.
dolů. Nepřítel obsadil zónu! Obsadili jsme zónu! Pěkný. Oh no! Takže nejsem jedinej. Dobře, tak to se mi moc nepovedlo. Ovšem mě na letišti opravit nemůžou, protože nejsem na letišti, ale jsem od něj asi tak půl kilometru, jako kdyby pro mě nemohl prostě dojít. Převzali jsme iniciativu. Tak jo. Tak pojďme. Dneska mi to mluvení nějak moc nejde. To je nějaký Japonec. Samozřejmě jména těch letadel vám říkat musím, že sám nevím. Ale jde to letím s Typonem. Typhoon. To byl nejlepší. To stíhač, čistě jenom stíhač. Fire nebyl, to byl i proti pozemní a proti pozemní. Mám takový pocit, že se hrnu do pěknýho působu. Veselý kamarádi, tak. Pocit už. Stačí mu zničit výškovky. Asi teďka budou úplně všichni nasraní. Ne. Ještě devítka. Ovšem, nechci mě to tam. Musím si teda dát velký pozor, protože když se na vám pověsí, jste hlavní. Proto nevím, či je letěl v letka. Mám to hodně předvedu. Když se na vás někdo pověsí, prostě třeba v podstatě někomu se to podaří. Víte, co se to sne? Stačí málo a vítězství bude naše. Takže se nás musíme vytvořit. Na kapinky vyduše na hore. Nau. Nau. Nic, co to dělám. Jak se zabít. Jako... udělal. Tří někdo po tobě. Jsem tě rozbil, kamarád. Jak už umíři. No, prostě rozumím. Ano, nice. Jestli mě špatně slyšíte, tak to samozřejmě předavuju, ale... Jsem toho názoru, že... při hraní her by se neměl moc mluvit, protože pak by to blbě kecaj a nesoustředí se na hru a ani na to mluvení v podstatě. Takže hraju blbě a ještě mluvím. O tom, jak to video má vypadat. Proto si nikdy jen tak mumlám, ale to vás zajímat asi nebude. Takže... Já si poletím do větší výšky, protože to nemá cenu tam letět. Takže si skoro mrací vyčkat a až vidíte nějakou kořist, třeba tamhle. Ale to se vůbec, ale vůbec nevím. Myslím, že chceš na mě pověsit, když mi. Udržujme tlak, vítězství je blízko. Samozřejmě, že blízko se tady tak snaží. Nikdy se stává, že se připojíme k blbýmu týmu, ale tohle to je problém.
Znáš ho? Ochutnej moje náboje. Ty taky. Ano, to o tom, o čem jsem mluvil, můžete mi říct, co se mi zasáhlo. Jo, ten to meče. To je obyčejný Spitfire, který se jmenuje Spitfire MK1, byl to jeden z prvních Spitfireů. Tak je to vidět, je taky nejpomalejší, co mám. Zaútočte na základnu nepřátel. Pojďte se snažit, ale jak si zabijte, nebo jak běž. Zaútočte na jednotky nepřátel. Oče, a mne se dají pro 99. Teď zdravíme. No. Pěknou okouš. Zraňte naši základu! Já rozumím. Ano. No, někdo ho rozpulil. Chudáček, tamhle ten neví, že je do přímý smrti, ale tak. Jen tak dál a vítězství bude naše! No, o tom bych si nebyl. No to vypadá, že na nás stěně. No, rošku domů. Co to na to? Pojďte spíš sem. Všichni musí letět na jedno letovu. Aspoň ta asistence, to neomrzí. Když mi nejde. Ne, proč mám ten nejpomalejší Spitfire, jo, pokud nejde tatínkou medicínu. No. Ale bože, zastřelte ho, tu dá škodu. Udělal to chytře, to bude 25. Na výšku a pak... No, teď ho každý se střelí, protože je spolán. Potřebuju krytí! Nepotřebuji. Co problém, ty? Čiže ještě přemané budou ty... Debile. Můžu dejkat s tebou. No to si děláš srandu. Ty mi zapálil kámoše. No ti taky zapálil. Co? Cože? To nechce. Byl. Kdybych nespal, všichni se uvěřili. Může. Ne, dejte mi nábojem. Že bych přistál. Ne, musí to ten Spitfire vydržet. Siri. No, pod sem, když nejde. Přebí. Trolololololol. Ale prdla jistě stále. A vaši mě to tady začíná už pěkně srábit, co teď bude. Konec.
Ne. Zase asistence, no. Že by mě to jako úplně štvalo, ale tak jako zasloužil bych si tu plnu. Už padám dolů, no. Dobře. Tak to vyhraje. Jelikož už tady není žádný tlak. Přestanu. Celý pocákaný u dole. Udržujme tlak, vítězství je blízko. Jo, ještě. Držete. No, crash motor samozřejmě. Sraně Angličan. To co za problém? Ty nekře, s tím je sejmeš. No, motor. Ty hajzle, teď umřeš, počkej, až si vám to lepšího Spitfire. Tak přesně na to si na to mám. Jestli ty šmejde. To tě bude potřebovat. Vypadá to, že jim došly letadla. Tak ne. Já se spavl. Dost školu. Když má kamarád. Já taky když má kamarád. Asi bych to měl otočit. Já se tady. Kdo by mě proletět neměl, protože se mi taky přezdívá Blitz. Black Queen. Když někdo má peníze, tak to klidně může mít každý třeba 10 let a do. Já mám samozřejmě 6 Britů. Tak. Asistence, jo? Když jsem ho rozstřelil. Jeden pipipipi. Jak plumeta předtíka. Mine. To vyhraje. Jestli ne, tak mi z toho upadnou. Chápete? To? Potlesk k tomu, kdo to provedl.
povedeme. Vyhráli. Už by byly jenom pár idiotů. Honem, honem. Vyhráli jsme. Vítězství je naše. Letíme domů. Taky děkuji, že jste skládli video z War Thunderu. Pokud se vám líbilo, lajkněte mi video. Sdílejte ho. A pokud se vám nelíbilo, tak dejte dislike, budu spokojený, když mi ho dáte. Mám rád upřímné lidi, abych řekl pravdu. Zajímavě dostal jsem ocenění, teda vzor vycházejícího slunce, což znamená jako herní režim bitvy proti dalším hráčům. Zlatovní hráč. Rozumím. No, v každém případě děkuji, že jste shledali moje video a nezapomeňte like a tak dál a zase někdy na viděnou. Nazdar. Takže dámy a pánové, zdraví vás, Diego CZ, u videa.